OK, takže čaute lidi, já jsem Matrix a vítám vás u druhého dílu z Minecraft Učím se PvP a tohle je hnedka druhý díl, protože v minulém díle jsme totiž skončili tady krásně, jsme zničili dvě postele a já jsem jenom se rozloučil a hnedka šel natáčet druhý díl, takže pokud jsi neviděl minulý díl, ne, já jsem koupil tolik mečů, sakra. Pokud jsi neviděl druhý díl, tak se na něj podívej, protože to hnedka navazuje, já jsem jenom vypnul nahrávání a zapnul jsem nahrávání, takže jo, prostě to k sobě navazuje, takže se na to musíš podívat, aby si věděl, jak to dopadlo, nebo jak to skončilo, jak jsem vypnul nahrávání prostě a takové. OK, a teď se tady někdo snaží, najdeš, mayday, potřebuji pomoct. Sakra, zabil mě, rychle. Potřebuji pomoct, někdo tady je. Dobrý. Berem to. Oni jediní tady mají prostě dobré brnění, jo. Já jedinej tady prostě mám. Aha, tak už mám, ale minule nebylo enchantované, jak jsem ho poprvé kupoval. Tak. OK. Jo, pokud fakt nevíš, o co jde. Ne, já jsem zase koupil úplně zbytečnou věc. Pokud opravdu nevíš, o co jde, tak se podívej na první díl s Učím se PvP, jo. Protože docela jsem tam zaválel, jo, jsem ničil jsem tam dvě postele a podle mě to bylo náhodou jenom, takže se ničím moc nechlubím. OK, jdem tady, jdem tu. Aha, oni se tu snaží ničit, jo, tak takhle zastavím, ne? To. Easy, ne? Co na tom bylo těžkýho? Uděláme tady krásně dvě vrstvy, trošku to vylepšíme, jo, aby se jen tak hnedka tady nedostali. Protože dvě vrstvy až tři vrstvy, nejlepší prostě. Nejlepší ochrana. Borče, proč to stříháš? A nebo on to chce asi udělat lepší, ne? Ne, to jdeš on, vado. Ještě, že jsem zareagoval normálně. Dobrý. Tak to udělej, když víš, co děláš. OK. Tady tohle to vezmem. Potřebuju bloky. Se tady vezmu, aby jsme nějaké měli. OK. Jak jsem říkal, více vrstev, tím lepší, jo. Takhle krásně to obchrání to celé. Jo, teď to vypadá fakt strašně jak nějaká budova, ale prostě tak no. OK, tak. Aha. Co se ti nelíbí. Já mám taky, jo, jinak, jestli byste chtěli zahrát si tady na tomhle tom serveru, tak tady máte netka IP, je to mc.mineruby.org, jo, takže takhle se jmenuje ten server. Takže kdybyste si tady chtěli zahrát, tak si tady můžete zahrát. Co to je, kámo, co to je, ty jsi to úplně zničil, teď tady na nás někdo, ne, já jsem spadl. Ty tady na nás někdo naběhne a normálně nám to zničí, protože ty jsi to všecko odebral. Kdyby tam ten blok ještě zůstal, tak by to bylo o něco pomalejší to zničení. Oh, můj bože, naval to. Tady máš. Ne, já to nechci. Borče, já to nechci. Kamo, já to zlato nechci prostě. Takhle ti to tady naházím a seber si to. Potřebujeme bloky. Tak, meč. Bloky se hodně hodí. Tak. OK. Jakože tenhle event už by konečně mohl skončit, protože jako fakt, já nevím, já ani ještě nevím, jak dlouho jsem nahrál. Už tu je někdo. Aha, ne, to je náš. Sakra, teď jsem úplně vystartoval, opět zbytečně jsem z toho skočil. Jo, já ani nevím, jak dlouho trvá ten minulý záznam, co jsem hnedka jenom vypnul a zapnul jsem nahrávání. Jo, takže nevím ani jak dlouho trvá to video předchozí. Jo, ale brzy tak to bude nejdelší video na mém kanále. Ale tady tohleto, to bude tež pěkně dlouho trvat, protože, ale víš co, abyste nepsali do komentářů, že když si furt, sakra jsem spadnul, když si furt stěžuješ, že to je strašně dlouhé, tak proč tam nejdeš? No tak já to udělám prostě, abyste neříkali potom v komentářích, proč to neudělám, jo, když prostě mám věci a můžu se tam vrhnout, takže si vezmu tady bloky krásně, jo. Mám 32 bloků a vrhnu se tam na ty další barvičky, co tam jsou, modrá nebo nějaká, co tam byla.
Nemůžu ještě mé čtyvaru, hej. Tak. Ok, vezmu si bloky krásně. A oni už to stříli, jo? No tak to jo. Ok. Jo, no tady, tu má, jo? Tak já se tam rovnou vrhnu na ně normálně. Dívejte se na to. Dívejte se na to normálně. Tak. Ok. Takhle. Aha, ještě nedošahuje, tak, teď to, tak, krása. Ok, a teď tam na ně se vrhnu normálně. Tam zničím všecky. Dívejte se na to, jak je tu rozbombarduju. Jestli tu někdo vůbec je, že? Sakra. Oni mají ještě postel? Jo, mají. Rychle, rychle, rychle. Ok, ok. A oni tam budou mít pevné bloky, podle mě. Aha, oni už nemají ani postel. Já jsem taky dežon. No tak to ti teď drbe na maják, ne normálně. Ty vádo, jsem tu šel úplně zbytečně. A už někdo po mně střílí, už se mi to nelíbí. No tak to je špatně, to je špatně. Tady už někdo útočí. Tak, dívej, udělám na ně prank jak v minulém videu. Jo, jim takhle zablokuju cestu a obejdu to celé. Dívejte se na to. Tak. Takhle. Aha, borec tam je. Joj. Prima joj. Sakra, doufám, že nespadnu, ty varo. Prosím, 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 jak tam je ta postel. Oni nemají postel. Jaj. Nemůžu, protože nemám luk. My jsme vyhráli. Easy. První win. Kámo. Tohle je druhý díl, co se učím normálně PvP a už jsme dali první win normálně tady na tomhle tom serveru krásném. Jo, takže já bych se asi rozloučil, tohle bude zase pro změnu asi nejkratší díl na mém kanále. Ale ne, lidi, jo, ne prostě. Dáme se ještě jednu hru, jo, aby tohleto video nebylo zbytečně moc krátký, takže prostě proč ne. A tady byl ten, tady je ten, s tím jsme hráli minule. Ty vado, přímo jsem s ním. Easy, easy. Nebo ne, to není on. Měl červené šňůrky, myslím, že na tom na skinu. A on taky skin, prostě takový. Jo, já si myslím, že je hezký. Napište do komentářů, jestli mám hezký skin, jo. Jakože, nevím, o čem si tady mám vlastně povídat. Protože při PvP se většinou nemluví. Jo, prostě se na to soustředíš, ale jelikož já nemím PvP, takže se nemám na co soustředit. Protože ještě jsem ani nezautočil párkrát. Párkrát jsem zautočil, jenom párkrát. A teď bych se na to mohl zase trošku vrhnout, protože si chci prostě naučit PvP a když se chceš naučit PvP, tak musíš zautočit, že? Aby si je trošku tam rozprášil. OK. OK, tak. Jdem tam, jdem tam, jdem tam. Jdem tam, jdem tam, jdem tam. Tak pojď, pojď, pojď. OK. Tak kam teď, kam teď? Kam bychom teďko měli jít? Já bych udělal nějaké pranky na ně, ale já neumím prankovat, takže to je asi zbytečné. Tady půjdem, tady půjdem. Tam nedošáhnu, že? No, to říkám. Tak, tady půjdem. Půjdeme na růžové. Růžové tam teďkom nejsou, mám taky pocit. Tak. Jestli se dodíváte na tohleto video do konce, tak napište do komentářů, co jsem řekl přímo na konci, jo? Protože tímhle tím budu ověřovat, jestli koukáte na moje videa až do konce, jo. Já vím, že se to dá ověřit i v YouTube studiu, ale takhle takovou větší jistotu víte. Že třeba od toho neodejdete a nenecháte to jenom puštěný, kdo by co dělal, prostě to vypnete, ale to je jedno. OK, a ne, já umřu. No, půl srdíčka. Ty varo, doufám, že za mnou nikdo nejde. Doufám, že za mnou nikdo nejde, ne? To by bylo hodně špatný, to by bylo hodně špatný. Tak, dobrý. Přežil jsem to normálně, jsem to přežil. Tak, pojď, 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 dávej mi to, tak. Bloky. Dva taky by mohly stačit, jdeme na ty růžovky.
mají díru, protože... A už jsem modří. Ne, počkej, my jsme modří. To se nežím. Dobrý, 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 dobrý. Počkej, my nejsme modří. Počkej. Počkej, já mám růžové bloky a jsem modrý. A proč nemůžu mít modré bloky, když jsem modrý? To je docela hodně špatný. To je docela dost divné. Počkej, mě sám? Jo, mě sám, tak to je ještě lepší. A i tak mě může porazit, že? Furt. Furt může být lepší jak já. Jsme si vybral moc zase. Tak pojď. Easy. Ne. Ty vrošek jsem ho tam dával. Měl 3 srdíčka, on to přežil s 3 srdíčkama. Ty varo, proč jsem nemohl trošku zabrat? A z něčeho jsem mu postel, takže už jeho minus. Což se mi docela líbilo, no. Trošku se v tom zlepšuju, no. Tady je někdo, tady je pán Bílej. Pane Bílej, nedáte si tady tenhle ten druh tyčinka. A jsem ho hitnul, ale no, nemusel jsem na něho skákat zrovna, hej. Nemusel jsem tam na něho zrovna skákat. Teď na nás zautočí, protože jsem na ně zautočil já bez tak. Tak, píš se něco do chatu, ne? Tam je tam, že hello. Asi někdo odepíše. Nikdo ne... Oni smazali můj komentář. Aha, už. Hololo. Aha, co to je holo? Holo. Holo karta, pokémoni, ne? Si kameny, meč, bloky, krásně. A zautočíme na ty bílé. Kolik je bílých? Jsou 2. To je dobrý, to je dobrý. Oh, ale na to, co mají za postel, no, tak ti se s tím neprali, no, s tou postelí. Ti to fakt zabarikádovali ve velkém. Já nevím, ne. Ne. Mě tolik, oh, tak někdo ho srazil normálně. Tak. Dobrý, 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 berem to. Tak, berem bloky, berem meč. Jdeme na ně, jdem tam. Oni už jim zničili postel nebo ne, já nevím teďkom. Já si tady vlastně mluvím sám za sebou, Lado. Se mi moc nelíbí, no, ale zautočíme tady na ně. Tak, zničil jsem ho. O, zničil jsem jednoho, zničil jsem jednoho. O, a tam ten druhý byl taky teďkom. Byl dodělan. Tak. Teď se mi docela daří, ale hej. Tak, jdem tam. Jejich postel byla zničena, já nevím teďkom. Ne, nebyla. Jdem tam na ně. Budu se tam muset vykopat rukou, protože jsem líný se koupit krumpač. Počkat, tak. Jdem kopat. To bude trvat strašně dlouho normálně. To bude trvat úplně dlouho. Doufám, že to nebudou teďkom zrovna obcházet. To by bylo hodně špatné. Tam bude další hned, no to říkám. Ne, prosím, neobcházej to teď. Prosím, ne. Ne, on si mě nevšim teď. On si mě nevšim. Dej, kopej, kopej, kopej. Kopej to. Pojď, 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 jdem si pro další postel. Pojď, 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 kopej, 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 kopej. Kopej to, kopej to, kopej to. Kopej to, kopej to, kopej to, kopej to. Ne, on si mě všimnul. Jo, zničil jsem ho. Dal jsem ho, dal jsem ho. Tak pojď, pojď další. Sakra, tak ten mě porazí. To je jasný. No, tak sakra. Dobrý, dáme respawn. Tak, berem to, pojď, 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 berem bloky, meč, dám si tady tohleto aerony ještě do toho, bych ušetřil krásně. Tady tyhle ty díly, to mě budou bavit, to PvP, to asi budu PvP teď vydávat častěji, protože to mě fakt jakože baví. Jo, oni jsou úplně blbí normálně. Tak, jo, dal jsem ho. Tak, pojď. Tak.
Ne. Ne, se, ne, na něho nedošáhnu, sakra. Víte co, asi tady tohle to už ukončíme, protože... Jo, prostě to už ukončíme, jo, takže... no nevím, no, prostě. Takže jestli se vám tady tohleto video líbilo, tak nezapomeňte zanechat like a odběr a já se budu těšit u dalšího videa s tebou. Takže, čau.